Nazdar deskovkáři, vítejte u prvního rozhovoru Krabicového království. Mé jméno je Tomáš Černý a je tady se mnou Miroslav Žurek. Nacházíme se ve Vyškově v klubu N, v deskoherním klubu N a popovídáme si o hře Malifo. Takže Miro, co nám řekneš o Malifo? Co je tahle hra zač a co všechno na nás chystá? Tak je to wargaming, takže každý hráč tu má vlastní crew, což je, nebo skupinu, že jo. To je to, co vidíme před sebou. Tady máme nějaké nemrtváky, zombáky, tamhle máme nějaké gremliny a spoustu prasat. No, koukám, že ty figurky jsou namalované, takže asi si s tím dal nějakou práci, řekl bych. Jo, pár večerů už to vzalo. A když bys nám řekl, kdy jsi vůbec začal tady s touhle hrou, nebo respektive s wargamingem? Jako jsi normální hráč deskových her, nebo čistě jenom ten wargaming jako takový? Hraju deskovky vlastně jako hodně. Celou jednu stěnu mám doma pokrytou krabicema od deskovek. S wargamingem jsem začal na střední, nicméně jsem potom dlouho přestal. Vlastně Malifo mě k tomu dostalo potom zpátky, k tomu vlastně jsem se dostal tak, že jsme byli s manželkou na dovolené v Itálii, my se vždycky snažíme i v těch jako místech, které jsou takové turistické destinace, navštívit nějaký geekovský krám, ať už to projde na komiksů nebo právě deskovek. A byli jsme tam v jedné prodejně a dívám se tam na figurky, tam všude, že jo, Warhammer a takhle. Taková ta klasika. A vedle toho je taková police nějakých divných figurek a úplně nás tam zaujala figurka whisky golema, což je golem složený z sudu od whisky. Mm-hmm. A říkám si, to je pár dobře, to by mě zajímalo, jaká ta hra bude, ale pak jsem to pustil z hlavy. A o pár měsíců později jsem si říkal, mohl bych začít nějakým wargamingem. Hele, ta věc, co jsem viděl v Itálii, hraje se tu vůbec? A to už jsi jako takhle scháněl jakože v Česku nebo už přímo jako v zahraničí? No, co mě zajímalo, že, a to je věc u každého wargamingu, jestli to má komunitu u nás, zvlášť jako v Brně, že, protože přece jenom wargaming je trošku specifický v tom, že tomu potřebuješ lidi, se kterými to hraješ, bez toho je to takové smutné. No tak jako, a dá se to hrát, ne? Jako sám, že si to vezmu, vytáhnu, rozložím na stůl a zahraju si takový ten solitární mod, nebo je to čistě jenom... Existuje pár scénářů, ale ta hra je koncipovaná jako hlavně pro dva hráče. Takže daleko lepší je sehnat někoho jako v okolí, kdo si to zahraje se mnou. Jako ano, existují solitární scénáře, ale není to taková sranda, že? A tím pádem pro kolik hráčů tady tahle hra je? Nebo... Je stavěná pro dva hráče, že takový ten turnajový duel, dva stojí proti sobě, hrajou. Ale existují scénáře i pro 3 a 4 hráče, není to úplně, ta hra pro ně není odladěná a některé, že tady ty skupiny budou fungovat líp než jiné. Nicméně existují i scénáře pro víc hráčů, normálně v pravidlech, ale maximum je tuším 4. Existují i zvláštní takové, jako kdy každý má jednu figurku, kterou se snaží vyšachovat figurky těch ostatních až pro 6 a 8, ale to už je spíš taková jako hříčka než samotná hra. Jasně. A rozdíl mezi deskovkama a vlastně tím wargamingem tak je i v tom, že potřebuješ na ten wargame nějaký prostor. Mhm. Jo, že to není tak, že vezmeš deskovku, vybalíš ju, máš herní plán, jo, máš nějaké ty figurky, karty, ale u tohohle tak potřebuješ ohromnou plochu, no, právě oproti tomu, abys... Tak protože v téhle hře... Protože v téhle hře se potkávají hlavně jako dvě menší skupiny, není to jako jedna mega armáda proti druhé mega armádě, ale vlastně to, co máme na stole, je možná i víc, než se objeví v jedné hře. Tak k tomu stačí procha jedenkrát jeden metr. Tak to je docela málo, já jsem čekal právě, že to už bude víc, jo, protože... Většinou známe právě ten Warhammer, jo? Ten je všude přítomný, jo? Prostě to každý ví, že něco takového je. A právě tam už vidíme kolikrát ty obrovský stoly, jak už tam ty armády bojují mezi sebou. Ty říkáš, že tohle je menší, tak tady máme vlastně skupiny, jo? Určitý frakce, národy asi ne teda. Ne. A to si člověk nějakým způsobem vylepšuje a právě už pak s tím hraje proti vlastně těm dalším hráčům. Je to tak. Člověk hraje
vlastně se skupinou, kterou vede nějaký master, což je ta hlavní figurka, která se to točí. Tady je, máme třeba Seamus, tamhle ten v tom modrém čepsi, ten nejmenší z nich. Tenhle ten nejmenší, tak je ten nejlepší, jo? Jo. Takže tady máme ty dva hrdiny. No, je, v kontextu té hry bych úplně neříkal hrdinové, ale... No, hlavní postavy. Hlavní postavy. A ti, že jsou členy nějakých větších skupin, jak jsem říkal, tady tohle jsou nemrtví, v téhle hře se jim říká rezurrekcionisti, protože to jsou nadšenci do oživování všeho mrtvého. Tamhle ti jsou z bajů, takže žijou v nějakých močálech a většinou jsou to gremlini a prasata, jak je vidět. Tak ty prasata jsou docela fajn, když vidím, jak má na sobě ten dynamit a zavázaný oči, aby prostě běžel rovně a vyřídil asi nějaký problémy. Pak tam jsou frakce, které třeba Gilda, což jsou takový ti policajti celého toho světa, což by ve všech normálních hrách byla ta frakce těch dobrých lidí obyčejných, tady jsou to trošku tyraničtí až možná fašistický válci. Jasně, rozumím. Na druhé straně proti něm jsou arkanisti, ti volnomyšlenkářští, magi, držící lidé, vedoucí odbory. A když ti do toho takhle trošku skočím, je nějaký omezený počet těchto frakcí? Máš jich třeba v té hře, dejme tomu, 8, 10, 12, nebo jsou třeba jenom 4? Celkem jich je 8, s tím, že ta 8 vyšla teď čerstvě nově, asi rok a půl, vlastně před koronou začala vycházet a teď k ní vycházejí figurky. Ta hra samotná začínala se 4 frakcema a postupně, jak jde doba, přece jenom Malifaux už je s náma nějaký, tuším, přes 10 let. Během toho vlastně se počet frakcí zdvojnásobil. Jo, takže ta hra vlastně se furt vyvíjí, furt vychází nové komponenty, rozšíření nebo respektive další figurky u těchto her. A myslíš si, že ještě bude se dál rozpínat, nebo že už teďka je v takové té fázi třeba, kdy ta hra vlastně končí, jo, že teďka už vyšla ta poslední sada a že se to ruší, končí? Já si myslím, že naopak teď Malifaux ve svojí třetí edici začíná, tam zažívá boom. A jak jsem říkal, vyšla nová frakce, ta postupně se zaplňuje, aby měla stejný počet figurek jako jakákoliv jiná. Zároveň, pokud jsou jakkoliv předchozí edice jako nám něco napovídají, tak to, že pro každou frakci pak vyjdou ještě nějaké další figurky. A co je poměrně nová věc, je, že se může stát, že tady, jak jsem říkal, ti mástři budou mít víc různých pravidel, když je člověk hraje v různých dobách jejich historie. Jako, kdyby se řekl, Seamus za mladá má nějaké pravidla, Seamus už zkušený nekromancer má jiné pravidla. Jasný. Teďka bych si trošku něco řekl i o těchto kartách, protože slyšel jsem, že Wargame tak není kolikrát právě o těch kartách, jo? Že má ty figurky, ty mají nějaký určitý pravidla, třeba pohybu a toho, jakože schopností, ale tady vidím hromadu karet a pak samozřejmě hromadu větších karet, takže mohl bys mě k tomu něco říct, nebo nám? Určitě, tady tyhle velké karty jsou právě ty karty, které jsi zmiňoval, ty karty těch schopností, je tady vydefinovaný pohyb, obrana a ano, jsou obou strany, takže útoky jsou z zadní strany. A to je to, co uvidíte vlastně ve všech wargamezích z dnešní doby. Každá karta, že obrázkem odpovídá jedné figurce a to je to na těch velkých. Takže když si pořídím teda figurku, tak k ní dostanu většinou kartu a ještě něco, nebo je to tak nějak všechno? Kartu k té figurce a pokud ta figurka může mít nějaké vylepšení, tak i karty s těmi vylepšeníma. Jo, rozumím. A ty druhé karty, ač to tady nevypadá, tak jsou vlastně normální pokrové karty. Je jich normálně 54, tedy že jo, celý set v jedné barvě, barvy jsou 4 a je tam červený žolík a černý žolík. To je právě v Malifaux ta věc, protože v jiných wargamingových hrách máš na generování náhody kostky,
že ho házíš spoustu kostkama. Mm-hmm. V Malifaux jsou kostky maximálně na počítání životů. A takže v tomhle tom je ten zásadní rozdíl právě mezi těma wargamama, mezi tady Malifaux a třeba tím Warhammerem, jo? Že ty kostky teda tam nějak jak si tady chybí. Ano, a jako, co by si člověk řekl, že to vlastně nic moc nemění, tak jako OK, místo hodu kostkou si vytáhnu kartu z vrchu balíčku a ta náhoda je vlastně stejná. Ale ono to tak úplně není, protože já pořád pracuji s jedním svým balíčkem a když si jednu dobu tahám špatné karty, tak zákonitě v tom balíčku musí zůstat i dobré, že jo? Jasně, jasně. Takže a navíc ještě tahle hra má tu věc, že v každém kole si člověk těchto karet, těch pokrových, nalíže 6. Samozřejmě jsou různé schopnosti, že jo, to teď můžeme rozmazávat. Já můžu říct, že mě se nelíbí ta karta, kterou já jsem si vytáhl a nahradím nějakou kartou z ruky. Takže mám i nějakou kontrolu nad tou náhodou, když potřebuju absolutně pozitivně s tímhle prasometem někoho střelit přes půl bojiště a vytáhnu si trojku, nízkou kartu, tak řeknu, ne, já mám tady v ruce 13, což je král, dám ji do hry a trefím se. A soupeř řekne, haha, a já vytáhne žolíka a stejně se netrefím. Ale... jako mě se hrozně líbí tady na tom právě, že máš tu náhodu v těch kartách, ne v kostkách, a díky tomu, tak vlastně ty si vytahuješ, nebo nemůžeš si na těch kostkách vyházet šestky, že jo, a pak už ti budou třeba chodit jenom jedničky, dvojky, jo, tady na tomhle tom to právě funguje přesně naopak. Jo, ty když si vezmeš ty špatné karty, tak je prakticky, jak kdyby ses na kostkách vyházel jedničky, a pak už teda musíš brát ty vyšší čísla, které se ti třeba hodí. Přesně. Takže tak. v tomhle je to dobrý. Co já musím říct, že v Malifaux mám opravdu jako pocit, že mám vládu nad tou hrou, a na rozdíl od kostkových her, kde se mi občas stane, že mi to prostě neháže, že prostě se míjím, tak v Malifaux je to typicky moje chyba, která mi přinese pro hru. Já rozumím. No. Teďka, co by mě zajímalo? Je tahle hra v češtině? V češtině není. Vychází jenom v angličtině, respektive jsou i oficiální překlady do francouzštiny, němčiny, dokonce myslím, že i polštiny, ale v češtině nevyšla, nicméně, že máme velkou komunitu, kolují nějaké překlady, ale věc se má tak, že se používají zvlášť na turnajích anglické termíny, právě pro přehlednost, abyste si nelezli do zelí, že tady tenhle překlad není takovej, jaký by měl být, a pak už by mohly vznikat ty nezhody. To dává smysl tady tohle. Takže ani v budoucnu se vlastně ty pravidla asi překládat nebudou, ale třeba příběhy by mohly, ne? Nebo? Ano, dokonce v komunitě existují překlady příběhů z první a druhé edice. Myslím, že možná už se objevují nějaké z třetí. To takové jako své pomocí. A co si myslím, že pravidla samotné by přeložené být mohly, k tomu se vydavatelství téhle hry staví dobře, ale co nebude přeložené, jsou samotné karty těch modelů. A to je poměrně jako velká část hry, že jo? Takže rozumím. Pořád ta angličtina je tam třeba. Takže pravidla a nějaký ty příběhy teda by mohly být, ale přímo schopnosti daných postav asi nebudou. Na druhou stranu ty schopnosti se i opakují. Když mám armor a vím, teda jako zbroj a vím, co to je, tak na každém dalším modelu, který ten armor má, tak už se orientuju. Jo, a zmiňoval jsi teda, že už ta hra má třetí edici. Mm-hmm. Dá se nějak míchat ta první, druhá a třetí dohromady, že jako nastoupí proti sobě dva hráči, kteří si vezmou ty skupiny, co mají, nebo ty svoje gengy, co už mají nějakou dobu, rozloží si je na stůl a zahrajou si proti sobě? Jdou míchat modely. Co nejde míchat, jsou samozřejmě jako pravidla, přece jenom jako s pravidlama z druhé edice si nezahrajete proti hráči, nejde z třetí. Nové jsou i karty, nicméně pokud máte modely z první edice, nebo se vám prostě líbí starší modely, což takový hráči jsou, tak je můžete nasadit a jsou naprosto jako fair game na turnaji a můžete s nimi hrát. Tak to je super, že se s tím dá takhle rovnou zápasit. A co jsem ještě chtěl zmínit, karty jako takové, pokud by se náhodou stalo, že nemáte nějaké starší modely, tak ty karty samotné jsou k dostání
zadarmo v aplikaci. Samozřejmě jako tištěné si je člověk musí koupit, ale existuje mobilní aplikace, kde prostě jsou všechny karty z aktuální edice pro všechny modely. Takže pokud by se mi stalo, že mám na půdě figurky z první edice, tak si otevřu aplikaci a mám k ním pravidla. Jasně, jasně. To je taky hodně dobrý prvek. A ještě, co by mě tak nějak zajímalo, ty jsi říkal, že komunita je velká v Česku, nebo jako větší na tady tuhle stůru. Relativně, ano. A kde vlastně můžu najít takovouhle komunitu a poradí mě, když si budu chtít nějaký startovní pack pořídit, poradí mi, co bych si měl pořídit, nebo jestli je potřeba všechno. Určitě jako jako s každým wargamingem na začátku lepší se zeptat lidí, kteří se vyznají, kteří vám poradí, co si vlastně chcete koupit. No, jasně, no, než si nakoupit prostě něco a mám tady tohle, no jo, ale to je tohle, to je tohle, to je tohle. Naštěstí v Malifaux to není zase takový problém, jako u jiných her, nicméně pořád je toho hodně a člověk se to může ztratit, takže jako napsat nám po Discordu, po Facebooku není problém, pravděpodobně najdete i někoho, kdo je poblíž vašeho bydliště a jako hraje taky. Spousta lidí má takovou představu, že to je hra, která se hraje hlavně v Praze, trochu v Brně a pak vůbec. Není tomu tak. Myslím, že aktuálně jedna z nejsilnějších komunit je Hradec Králové, Olomouc. Takže i menší jakože města takhle jsou okupována těmi hráči, to je dobrý. A i ještě menší, tam jsou, jako máme, jsou nadšenci, kteří... Jako, to, takže pokud napíšete... jsem odsaď a rád by si zahrál, určitě se jako... Takže se může stát, že vlastně vedle ve vesnici tak hraje Karel, který potřebuje parťáka a zasvětil by. Jo, kdo se stane vítězem ty hry? Když už nastoupíme proti sobě, kdy poznám, že jsem třeba vyhrál nebo... Jo, to je taky jedna ze zajímavostí Malifaux. Pokud náhodou nehrajete na turnaji, tak se to, o co se vlastně hraje, co se musí udělat a cíl mise generuje náhodně pomocí karet na začátku hry. Takže já řeknu, já hraju tady resolucionisty a pojďme se podívat, co vlastně hrajeme. Otočí se karta a zjistí se, aha, tak my se snažíme obsadit střed mapy. Jasně, jasně. To je takže vždycky věc. Se dají nějaké pravidla na začátku hry. Jo, a ty se generují jako náhodou. A co je ještě zajímavější, kromě toho hlavního cíle, o který se snažíme oba, se nageneruje 5 sekundárních cílů, které jsou takové jako menší, jako například chci se dostat do krajů bojiště. Takže potřebuji jeden model nalevo, druhý napravo. A jak jsem říkal, je jich 5, ale já si beru jenom 2, o které se snažím a soupeři neřeknu. Takže prakticky takový vedlejší úkoly, který ti přidají nějaký bonusy nebo body navíc. Nebo... Jsou to přesně vítězné body. Je to klasika, jak v deskovkách hraje se o vítězné body. Maximum je 8. Z hlavního cíle získám maximálně 4 a z těch vedlejších po 2. Takže vždycky vlastně soustředit se na ten hlavní a pak si vybrat 2 vedlejší, který mám největší pravděpodobnost splnit. Je to tak. A říká se, že v Malifaux výběr těch vedlejších cílů je vlastně půlka hry. Takže To je dobrý prvek tady tohle. No a myslím si, že už jsme si řekli tak nějak teoreticky všechno. Napadá tě něco ještě, co by si chtěl říct těm lidem? Jakože, kde vás najdou, to už bude v popisku, to už si každý dohledá. Ale co bys chtěl ještě sám osobně říct těm lidem? Doporučil bys jim vůbec tuhle hru, nebo... Doporučil bych... Je to pro každýho? Nebo? Je to pro lidi, kteří mají rádi taktické hry. Určitě nebudu zastírat to, že ta hra je taktická a učící křivka, zvlášť na začátku, je poměrně strmá. Nicméně ta hra je zároveň i hodně zábavná a pokud člověka baví taktika a vůbec přemýšlení nad situacemi, které jsou... v téhle hře se nestane to, že by se nějaká situace opakovala. Protože hraju ze svojí crew proti klu někoho jiného, který má postavenou jinak, hrajem na jeden z mnoha cílů, proti kterým můžu hrát. Takže jen na mojí kreativitě, jak vyřeším situaci a získám ty vítězné body. Takže vlastně i kdyby si hrál s někým, dejme tomu, potkají se dvakrát ti samý hráči a zahrajou si proti sobě se stejnýma skupinama. Ta hra furt nebude stejná, protože už třeba plánuješ jinak to rozmístění těch postav a... ten pohyb vlastně jejich, ne? Po tom herním pláně nebo po té mapě. Přesně tak.
jednak se můžou změnit ty cíle, které se negenují náhodně, ale i kdyby byly stejné, tak co se dalšího může změnit, je to, že vlastně pohnu terénem po hrací ploše. To tady nejde vidět, ale Malifaux se hraje s velkým množstvím terénů. Mám tam různé chajdy, stromy, jezírka, které si můžu volně pohýbat po hrací desce. No a už jenom ta situace s terénem může rapidně změnit to, jak já budu tu kterou partii hrát. A ten pohyb těch figurek, ještě takhle odbočím, ten funguje jakým způsobem? Máte nějaký měřítko na to, jako wargamáři, nebo... Podobně jako v jiných... Podobně jako v jiném wargamingu, tak se pohyb měří na palce, buď klasickým pásmem, nebo jsou různé šikovné plastové měřítka, protože ty pohyby jsou typicky tak 4 až 6 palců, dostřely kolem 10-12 palců, záleží, jestli střílíte pistolí nebo puškou. A měří se opravdu a skutečně na bojišti, takže tam nejsou žádné políčka, není tu žádný grid. Prostě když si zjistit, jaká je vzdálenost mezi Seamusem a tamhle tím prasodlakem, tak si vezmu pásmo a naměřím si, kolik palců je mezi nimi, zakrouhlím to na nejbližší, nejvyšší palec. Jo, a podle toho se pak vlastně vyhodnocují ty různé útoky a vlastně z efekty těch karet a postav. Ano, co je potom nezvyk pro nové hráče, je to dost často i hodně o pozicování. Potřebuji si postavit správně, aby moje aura z jednoho modelu trefovala ten druhý a zároveň ten model dostřelil na nějaký jiný. Jasně, rozumím. Takže na pozici hodně záleží při téhle hře. Ano. No a já si myslím, že už bychom asi řekli o téhle hře všechno, že už máme tak nějak všechno prostě zodpovězený. A nenapadá tě ještě něco, co by... mohlo ty vlastně začínající wargamery, já to slovo fakt neřekl, co by je mohlo ještě tak jako zajímat, nebo co by pro ně bylo třeba stěžejní na tom si tuhle hru objednat a zkusit si? Co si myslím, že po čem jde jít na začátku, to ta hra je balancovaná. Není to tak, že by někteří mástři nebo některé frakce byly diametrálně lepší než jiné. A pokud do té hry chci jít, tak si myslím, že stojí za to se podívat, který mástr nebo která frakce se nebude líbit a jít do toho. Protože vás to hlavně musí bavit. Samozřejmě podívat se, jestli se vám líbí ty figurky, podívat se, jestli se vám líbí herní styl a pokud ano, vyberte si tohohle mástra a žádného jiného. Nenechte si v komunitě namluvit, že tenhle je nejlepší. Že musíte hrát tohohle, protože ten teďka vyhrává turnaje. Může se stát, že ten mástr bude za rok třeba jako nějakým způsobem oslabený. A jako určitě záleží na tom hráči asi. Jaká je cena těchto her, nebo téhle hry, nebo těch komponentů k ní? Tak proti jiným wargamingům je tahle hra relativně levná. Hratelnou skupinu, se kterou můžu jít na turnaj a nebudu se za to stydět, pořídím kolem 3000, což proti jiným hrám, kde stavím velké armády, abych se vůbec někam dostal, je... A v porovnání teda s těma dalšíma hrama, kolik nebo nakolik tam vyjde třeba pořídit si tu hru, abych mohl jít už konečně do boje proti někomu? Je tam nějaký odhad ty ceny, kolik by to mohlo stát takhle? Právě v porovnání s touhle hrou, když říkáš, že 3000 je levný, jo, na tu jednu svoji skupinu, ze kterou můžu hrát, tak jak se přibližně pohybují ty ceny u těch dalších? Samozřejmě záleží na formátu, ale typicky hry, ve kterých stavím armády, se na turnajovou armádu dostáváme nějak na 7,5-8 tisíc, a to nepočítám cenu barev a malářského vybavení. A rozumím. Dobrá, takže tohle byla teda cena. A když bych se chtěl zúčastnit nějakého turnaje, jsou v Česku nebo jenom v zahraničí, nebo jsou vůbec nějaký ty turnaje? Máme samozřejmě v Čechách, já sám organizuju turnaje v Brně, kde se nás ještě před koronou scházelo kolem 16-20. Další turnaje jsou jednou ročně, možná i dvakrát ročně, záleží, jak se z Dendovi daří v Hradci. A bývaly turnaje i v Praze, jestli budou i dál, uvidíme.
Tak to je super. A jak dlouho trvá takový turnaj, když si vezmeme tuhle Protože hru? v zahraničí bývají i dvoudenní turnaje. V Čechách jsme zatím na formátu jednodenních turnajů, kdy se během dne od rána začínáme kolem 9. 10. končíme kolem 6. 7. Zahrajeme si tři hry a švýcarským počítáním bodů dostane vítěze. A co je ještě vlastně na téhle hře moc fajn, že její vydavatelství podporuje vlastně turnaje své pomocí a posílají figurky jako price support. A co víc, dost často jsou to limitované edice, například alternativní podoby některých reálných figurek. A jsou v tomhle poměrně štědří. Já už se těším, až rozdám několik krabic, které mi rok a půl leží doma. Wow. Dobrá, takže když se na tom turnaji vlastně umístím v nějaký ty příčce, tak vlastně můžu vyhrát tu figurku, která je z limitované edice. A to poskytuje vydavatelství Virt. Virt, který má vlastně na starost tuhle hru. Mm-hmm. A to vlastně můžu vyhrát jenom ty figurky, nebo se může vyhrát ještě něco jiného, třeba v podobě terénu, nebo... Svého času posílali i pokrové žetony, za které se, když člověk nazbíral dost, tak si od nich mohl koupit nějakou figurku, která se mu líbila v jejich speciálním obchodě. A další věci, co posílají, jsou třeba balíčky karet nebo alternativní karty, jak jsou tyhle že s pěknějším tiskem v jiném formátu a tak podobně. A ještě ty jsi zmiňoval, že když se umístím v nějaké příčce, tak dostanu cenu. V Malifu máme takovou tradici, která je hlavně směrem nováčkům, že kromě toho, že ti, co se umístí, dostanou figurku, tak se i losuje náhodně jeden z účastníků, kteří se neumístili. Tak to je pěkný. Tím, že se samozřejmě všichni táhnou karty a kdo si vytáhne nejvyšší kartu, tak figurku dostane. Tak to musí být super pocit pro někoho, kdo vypadl třeba hnedka na začátku nebo prohrál hnedka všechno. Tak to je super tady tohle. Měli jsme takové situace, když člověk, který tam smutně stál většinou turnaje, nakonec inkasoval. A vzhledem k tomu, že ty modely, které se tam dostávají, jsou v krabicích, které nejsou označené, jsou s jedním velkým otazníkem, tak je to na tom, co se ještě vytáhne. Alebo to je to lepší, že jo, potom. Dobrá, tak já si myslím, že už máme asi všechno. Tak jo, tohle to byl Miražurek, Miroslav, Kyros a my děkujeme za tady tohle představení hry Malifo. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, možná bude i další rozhovor, takže se nezapomeňte dívat. Díky za pozornost a mějte se.